Babičko, ty nic nejíš. Neutvíkáš to, zamixuju ti to. To takhle dáš si topinku, se sejrem a se šunkou, co? Už maličko, jen měla být trošku papáč. Hele, tady není žádná sranda. Dneska ráno mě vzali záda. Sednu na mokré a jel se stýčarem. A ukázalo se, že jsem měl stížit 3 týdny zaražený důd. Byl jsem požádán, abych nepronesl žádnou řeč. Zvlášť po té menší lapálii na poslední rodinné sešlosti. Ale moje malá neteř se přece kruci nevdává každý den. Darkle! Tvoje máma má úžasnou zadnici. Jen si dělám srandu. Klid, Leone, seženu ti pak šlapku. Sedni si, nechci tě proplesknout tvůj svatební den. Ne. Myslím, že bychom měli připít novomanželům na jejich zdraví. Tři krády, alebo aspoň šup tam. Na zdraví. Na zdraví. Nechcíte ani o písničku. Topiči, přilož. Jirbel. Tak jedem. Leon s Sheilou je známo, mají svatbu dneska ráno. Snad to, že je to dneska, já jsem tu kravinu složil už včera. Já šťastný jako léka. Co je to? Kluci ze školy, hned jsem zpátky. Půjdu s tebou. Ne, zůstaneš tak. Jste ne? Taky! Jste ne! Saky! Do piči, co jsme ti teda dostali? Já věděl, že jste to vy. Chceš zastřelit? Ne, ne. Co děláš, vole? Jak to jde? Nic extra. U vás je mejdán. Ale naši se jen vzali. Kam jdete? Jdem se ožrát, hele, ukaž mu to. Extra suchý. Co? Šlo mi o fotrovi. Říkal, že si ho můžu vzít? Jo, jasně, ty chytrej. Můžeme dovnitř na skleničku? Jo. Teď zrovna ne, asi. Tak nám jde z pivo. To nejde, tak ale jen malý. Můžu vzít jedno, nebo dvě, tři. Ve špajzu je, myslím, basa. Nebo dvě, tři. Tak já proto skočím. Tláču a selátko pečený a k tomu pivečko točený. Dá si někdo sendvič? Sklapni, Harry, a sedni si! Teď nadešel čas, bych zmehčíši hlas. Zvláštní příležitost ve nás. Krok sará modrou štěko. Kruč si dál, ty smrade, ty budeš krát dospělým pivko, ty usmrkanče. No, Sten a Saky říkali, abych... Cože? Ty si snad děláš ze strejdy prděl, co? Fakticky je to pravda, byli venku a měli bouchačky. Nedělej to, strejdo, prosím tě, nedělej to! Kontrate, nepřekvapený, co nebílkové? Co to kurně je? To je můj strejda. Takže vy jste chtěli Stuartovi čarnou pivko, co? Hele, Sagravo, co jde? Tuhle ten klík mi všechno řekl, jak jste ho vyhajzlí si nutili, aby pro vás krat piva. No já jsem... Skrytí hormonu, věce to dovolí? Takže já lžu, jo? Stuarte! No, Voxer, chceš taky prstenema, nebo chceš zkusit dát ti boxerskou pěs? Strejo! Nedovoluj si na mě, hošánku, nebo ti rozbydlím to tvojí zatisný a jsi jim prcem, jo? Nekoupej ho do hlavy! A co s tím děláš, ty kňouranče? Já chci zase do maminky, já! Padejte, hovada! Proč jsi mi to udělal, strejdo? Jak tobě? V pondělí to od nich schytám a pořádně. To se stává, synku, no a moc to prožíváš, mladý. Pojď zpátky, dáme do huby potravy. Sedi,